Dobré ráno, děcka, já vás zdravím a dneska trošku jinou formou se podíváme na smyslovou soustavu. Je to soustava, která je pro vaše tělo stejně tak nezbytná jako jiné soustavy, o kterých jsme se bavili. A budeme se bavit o 5 základních smyslech, což je zrak, sluch, čich, hmat a zrak. Proč tu smyslovou soustavu máte? Máte ji z toho důvodu, abyste mohli vnímat podněty z vnějšího okolí, to znamená, abyste mohli vnímat to, co se ve vašem okolí vyskytuje, aby vám vlastně smyslová soustava pomáhala se orientovat v prostředí a tak dále. Smysly neboli receptory jsou volná nervová zakončení v kůži a díky těm smyslům vy vlastně dokážete reagovat na různé typy podráždění, například to může být bolest, dotyk, tlak, teplota, chlad a tak dále. Pojďme se tedy podívat na první, což je zrak. Zrak je pro člověka velmi důležitým smyslem, protože pomocí zraku přijímáme z prostředí až 80% všech informací. Proto třeba lidé, kteří o zrak přijdou nebo se narodí již slepí, tak v podstatě jim se potom znásobují ty ostatní smysly, aby se právě v tom prostoru mohli orientovat. Orgánem zraku je oko. Když se podíváte, tak ta stavba je poměrně složitá. My si zvýrazníme a popovídáme zejména o těch hlavních částech. Oko je uloženo v očnici, které je chráněno nadočnicovým obloukem. Ten nadočnicový oblouk se vyvíjel s postupem času. My si pamatujeme, že naši prapředci, to znamená třeba člověk zručný, vzpřímený, australopitek a podobně, měli velké nadočnicové oblouky a postupem toho, jak se vyvíjeli, se ty nadočnicové oblouky zmenšovaly. Potom je oko chráněno také obočím, a dále to jsou víčka a řasy. Oko má tvar koule, což uvidíte za chviličku na obrázku, a je složeno ze 3 základních vrstev, což je bělima, cévnatka a sítnice. Bělima je v podstatě tady tato vláknitá vnější vrstva, která určuje tvar oční koule a v přední části je rohovka. Další vrstvou je cévnatka, což je střední vrstva, která je bohatě prokrvená, obsahuje hodně krevních vlásečnic. Je to vrstva, která je velmi důležitá, protože zabraňuje zpětnému odrazu a zároveň pohlcuje světlo. Vpředu ta cévnatka přechází v duhovku, u které je uprostřed zornice. Na obrázku máte duhovku rozšířenou a zúženou. Pokud je prudké světlo, tak se vám zornička zúží. Pokud máme tmu, tak se zornička rozšiřuje. Potom je tam také čočka, která je připevněna k řasnatému tělísku a dále se tam vyskytuje sklivec, což je taková výplň toho oka a když byste to oko rozřízli, tím neříkám, že byste si měli vytáhnout oko z očního důlku a pitvat vaše oko, ale když se třeba podívejte na Neumírejte mladí, tak tam právě to oko pitvají a když se to oko rozřízne, tak ten sklivec, který vyplňuje prostor za tou čočkou, tak vypadá v podstatě jako taková rosolovitá, gelózní, průhledná hmota. Tady máme úkol, který jsme měli dělat ve škole, ale když jsme v karanténě a jste doma, tak ho můžete vyzkoušet buď to třeba i na sobě, nebo na sourozencích, nebo třeba i na rodičích, pokud by byli svolní, že si zakryjí jedno oko rukou, druhým se budou dívat do světla, popřípadě si tam něčím posvítí a potom budete sledovat vaše zorničky. Ta, která by to oko, které je zavřené nebo zakryté, by mělo mít tu zorničku rozšířenou, naopak tam, kde budete vlastně vystavení přímému světlu, tak ta zornička by se měla zúžit. Vnitřní vrstva se nazývá sítnice, tady máte na obrázku vlastně mikroskopicky zachycené tyčinky a čípky. Jsou to takzvané světločivné buňky, které se podílejí na barevném a také černobílém vidění.